Dobrý den, jmenuji se David Ševčík a rád bych vám představil řadový dům, který se nachází v obci Zeleneč nedaleko u Prahy, který je naprosto ideální pro rodinu s dětmi. Dům byl zkolaudovaný v roce 2003 a jeho obytná plocha je celkem 138 metrů čtvereční, včetně krytého garážového stání. Vítejte, pojďte se mnou podívat dovnitř. V přízemí se nachází obývací pokoj, jehož dominantou je vestavěný krb s mramorovým obložením. Z obývacího pokoje vede vstup na zahradu, která přímo vybízí ke grilování a odpočinku. Před obývacím pokojem je samostatná plně vybavená kuchyň s prostornou kuchyňskou linkou do tvaru písmene U. V horní části domu se nacházejí 4 místnosti. První dětský pokoj je plně vybaven nábytkem pro vašeho malého žáka. Druhý dětský pokoj je ideální pro bráchu nebo ségru. Dále se v horním patře nachází pracovna, ze které může být i třetí dětský pokoj nebo pokoj pro hosty. Dominantou je útulná ložnice s příjemným výhledem na noční oblohu. Dále se v horním patře nachází druhá koupelna s rohovou vanou, včetně sprchového koutu. Zeleneč je ideální místo pro rodiny s dětmi, je zde škola, školky, nabízí velké sportovní vyžití, včetně venkovního hřiště. V obci se nacházejí restaurace a obchody, ve kterých se konají společenské akce jak pro dospělé, tak i pro děti. Zeleneč je velmi žádané místo na východě Prahy, vyhledávané díky velice dobré infrastruktuře. Vlakem jste za 20 minut na Masarykově nádraží a autem za 10 minut na Černém mostě. Protože tuto lokalitu osobně velmi dobře znám, mohu vám ji vřele doporučit. Budu se na vás těšit při osobní prohlídce.